Dobrý večer, všichni vás vítám z domu a Petra Mačkou. Na letošním Mezinárodním filmovém festivalu neherců s mentálním a kombinovaným postižením v Praze uspěli klienti domova Petra Zmačkova. 20-minutovou komedii Moje drahá tchyně natočili se strakonickým filmařem Zdeňkem Junkem. No a proto jsem se přihlásil do keramického kroužku a tam jsme začali. Ten nápad vznikl před 3 lety, kdy my jsme se vlastně dozvěděli, že existuje nějaký festival pro lidi s postižením, a tak jsme začali přemýšlet, jako co, jak bychom se mohli zúčastnit, a první vznik film, který se jmenoval Na návštěvě u Karla Jaromíra, který byl na motivy Kytice, na povídku Poklad, a tak jsme se postupně dopracovali vlastně až k letošnímu filmu. Cenu za herecký výkon ve vedlejší roli získala Miroslava Orstová za postavu Tchyně. Bylo to hezký u Pavlinky, to tam bylo hezký, v tom domečku jsem tam byla prvně a líbilo se mi to tam hodně. Naším smyslem je určitě to, ta jejich spokojenost, aby se těšili na každý natáčení a aby si z toho něco odnesli. A to je pro nás ten hlavní smysl. Já jsem tam hrála se tam školačku. A chýně jsme tam měli kafe, bábovka, chlebíčky. Hrála jsem tu šankářku, jo, a taky to taky trvalo, až jsem se naučila ty slova a to trvalo to taky, až jsem si to taky trvalo, když jsem se to naučila taky. A Mačkově žije 122 klientů, převážně s těžkým kombinovaným postižením, kteří jsou odkázáni na pomoc druhé osoby. Ostatní ve stupni středního a lehčího postižení mají v domově k dispozici sociálně terapeutické dílny a věnují se mnoha zájmovým činnostem. Teď mezi ně patří i amatérské filmování.